se líbilo, když prostě Jirka Holeček, když tam stával nahoru dolů, když já jsem tam házel ty šipky, dejme tomu, tak jsem se u toho jakoby tak, slovo vyblb, nevím, jestli je to správný. Vyžil, to je to správný slovo. A dneska ty kluci chytají tím jiným stylem. Pro mě to je hrozně nudný, ale účel světí prostředky. A vy jste říkal, že jste se teď díval na nějaký starší hokej. Vy si takhle někdy dáte jako starší zápas? Jako, že si doma pustíte třeba z videa? Vůbec svoje zápasy ne. Já jsem se nikdy nekoukal zpětně na olympijské hry nebo něco takového. Ale tohle to byla náhoda. Já jsem měl otevřenou televizi a dávali tam zápas o zlatou medaili z roku 76. A byli tam takový hráči jako Hlinka, Martinec, Nový, Pospíšil, Jirka Holeček. Tak to mi nedalo, abych se nepodíval. To já právě se nedívám, abych se nerozteskněl. No ne, oni vám je pak ukážou živý a tam se proberete. Si říkáte, co ten děda k tomu chce povídat, no a... No, takže je to trošku... No, já jsem asi po pátý snídaní mě zachvátil smutek. Tohle taky. A tohle vám stačí jako ráno? Tohle byla výborná ovesná kaše, no, výborná, s boříškama, kešu, mandle, rozinky a... A sám jste si to dělal? No, ty dělám všechny sám. Všechno děláte sám? No, i ty knížky si připravuju, i ty... Čili... Já musím to... Vy tu snídaní děláte celý dopoledne. Ne. Já si večer připravím knížku, než jdu spát. Kolikrát si už napíšu, co bude k té snídani večer, abych ráno, už to měl napsaný, abych ráno, když jdu do práce, tak abych už to nemusel psát, mi to nezdržovalo. Už většinou tuším, co tam bude. Samozřejmě, když třeba je, nevím, jestli bude 7 rajčat nebo 6 rajčat. Tak to je nervák potom. Tak tady se podíváme, další. No, Pepa Beránek. Ne, ale Pepa Beránek tohle. No, tohle výborná, to jsem si tam nakrájel to mango. No schválně, to já dal, vidím, že jste si... Ale tohle to bylo důležitý, protože tohle to, když se podíváte dobře, jak vidíte, tam je Mike Richter, Mike Modano, dole Chris Chelios, Svoboda, no. Šmehlík, Hašek, Leclerc, tam leží brance. A to bylo před zápasem, to bylo přesně ten den ráno, když jsme šli hrát s Amerikou. A já jsem... A ten den bylo sucho, jako, nebo co? Proč? Může taková snídaně, jako... Jako suchá. Ta snídaně byla vynikající. To jsem si koupil den dopředu samozřejmě. No to ale tam nejde o tu snídaně, tam jde o ten zápas, že to přímo souviselo s tím zápasem, který jsme hráli s Amerikou. Já vím, ale já když ráno snídám, tak první je jídlo a pak ty příběhy teda, dejme tomu. Ten příběh už jsem si položil den dopředu, tu knížku tam. Viděl jsem přesně, kterou stránku rozbalím. No ale tohle mně přijde tak smutný. Honzo, já nevím, co vám přijde smutný. No tak dáme další. Dáme další, no. No tak tohle bylo smutný, protože tohle už bylo mezi nohy tým. Ne tohle, a... tohle, jako. To byla vynikající houstička. Honzo, vy nevíte, co je dobrá snídaní, opravdu, nezlobte se, ale teda to... Nezlobte se, ale vzpomínáte na houstičku. Ta byla, teďka nevím, jestli se sýrem nebo s máslem. Na to byl mazat, teda plátkovej, myslím, gouda, to je, když se nejsem jistý. A no. Na to jsem si bílou papriku krásně udělal. No. Vynikající snídaně, bílej smarty k tomu. Hele, a vy pak ještě jíte ten den něco? No, vždycky nám... Kolem 11:30 přijde paní sekretářka, zeptá se mě, jestli chci jíst, no a jde do Alberta a přinese nám to do kanceláře. No. Jo. Ale takže tohle opravdu nemusí být. Vy to popisujete jako takový celodenní zážitek, ty snídaně. No, protože jsou vynikající, já nedám dopustit to. Ale tak jako, že nevypadá. Ale tam jde o to, jako... že tam není jenom o jídle, to je o tom příběhu a ten smarty a všechno jedno s druhým patří do příběhu. Dobře, takže... dáme si další snídaně. No a teď jsem koukal, že nějaký specializovaný časopis kanadský nebo nejdůležitější o hokej píše, že na tom světovém poháru budou naši asi poslední, že prý máme hrozný problém dostat rychle přihrávku z obrany do útoku. Co si o tom myslíte? To píšou Kanaďani, hele. Že na tom je něco pravdy, no. No a dobře, tak jim řeknu, tak dávejte to tam rychle, ne? Tak on ten kanadský pohár bude maličko takovej na menším kluzišti. No. Což tu hru nesmírně zrychlí. Ono fakt je znát. No, stejně nemáte co dělat, než přihrávat. Já vždycky říkám, od mantinelu ty goly nepadají. Čím to je menší, tak se to rychlejiš odráží před tu branku a všechno takový svižnější. A tam to bude znát, když ten... No dobře, ale on říká, oni píšou, že proto budeme jako hodně handicapovaný, že to neumíme dostat rychle z obrany do útoku, jo. Rychlou přihrávkou. Oni právě myslejí tím, dostat to z obrany rychle do útoku, ale na hokejku. Ne jako jenom to tak, jako do toho pásnou. Hokejku, no to já myslel, ale taky na hokejku. Takhle, já bych to zatím... Nechme to bejt. Ne, ale nechme to bejt a uvidíme, jak ty...
ne, jako nechme to bejt, já se rád bavím o hokej. To, co říkají oni, tak je to jedna věc, ale já už jsem zažil hodněkrát, že někdo něco říkal a pak se ukázalo, že nejlepší bude, když ti kluci to vezmou jako motivaci a dokážou, že to tak není úplně pravda. Ne, já to dělám, protože je možný, že si to neuvědomili. Bruce Lee tam zamyšlený s pukem. A my jim to teď řekneme, prostě dávejte to rychle do útoku. A je to odbouraný, ne? No tak oni jim to určitě budou říkat i trenéři. No ale trenéři na to třeba taky zapomenou, proto jsem si říkal, že my to tady spolu odbouráme. Dneska to píše tady hokejový časák, já jsem rád, že nám to prozradil. My jsme jim to sdělili a je po handicapu. Když to tam budou házet, že jo, no tak... Tak určitě vyhrajou nějaký zápasy. No, tak jak něžně mluvíte o těch potravinách. Tak další. No, tak to vypadá, že už je to proto. Tady to bylo, to dal Pleky, dal asi 2 nebo 3 góly v tom zápase. No ne, tohle myslím, ale. No ne, tak tam jedu zase ten příběh. Tak pálí kapitán, porazili jsme 3-1, nevím koho. No a vy jste při té příležitosti? Při té příležitosti jsem si dal nějaký cereal, zase, jo, tam to je brazilský oříšek, takový ten velký, k tomu jsem si dal tam 1 nebo 2 rozinky, zase kešu, no, tak ono. No, já myslím, že to je... Těch, aby lidi věděli, začal jsem tuším 16. nebo 15. srpna a od 15. nebo 16. srpna pravidelně každý den tu snídaní dělám. Ano. A v tuhle tu chvíli je teda kolem 250. My je nepojedeme všechny. No ne. Minimálně rok dojedeme a pak uvidíme, jak budeme pokračovat. Ne, rok ne, ale u tohle já myslel, že už je to pro pejska právě. Honzo, já se domnívám dokonce, že tohleto, kdybych se podíval, tak tohleto mlíko tenkrát jsem si speciálně jel k hořicům do Holovou, tam byl pejsek na cvičení a já jsem si tenkrát od pána, který mě ho cvičí, on má svůj kravín, tam má asi 170 krav a z toho asi 68 je těch, které dojí. A domnívám se, že tohle to je z čerstvě nadojeného mléka, ne z obchodu. No, tím mlíkem je to tam tak jenom trošku, že jo, jinak je tam plno takové. Ne, takový. To vypadá, protože ten kraj je, to je celý bílý, až ten kraj je zlatý a pak zelený ten koles. Takže vy to nevidíte, ale to mlíko to přechází do toho porcelánu bílýho. Vy jste udělal z mlíka hvězdu tady. Tak jdeme dál. Jdeme dál. No sorry. Co sorry? Tak řekněte něco, to je vynikající snídaně. Víte, to je patka čerstvýho chleba. To je patka, vidíte to? To je taky důležitý. No, že to není... čerstvé je jedno, ale to je takový úhor, že tohle mi ráno dá, se rozbrečím. Počkej, to je jedna paprika na čtvrtiny no, rozdělená. No to jsem pochopil, no. A sudej počet rajčátek, takže tam je dobrý, že i ta paprika jsou 4 kousky, rajčatka je 6 kousky. Jo, že to je 10 jako dohromady. No, třeba, no. To už je tam, takže tak. Jo, a kdyby bylo 5, tak je to bordel jako už. Ne, ale já jsem chtěl dát 2 sudý čísla, tak jsem dal 4 kousky papriky a 6 kousků a jeden chleba mazaný. No ne, tam nejde o to, že byl tam jde o to, že byla patka chleba, to je rozumím. Ta patka, pardon, patka, čili stomatologicky jste na tom dobře. Patka je patka, tady ne, je taková... Ne, to vím, ale já si vezmu patku a příbor na ní, ale nedělá vám problém patka. Patka mě ještě, no, tady jsem přišel sice asi opět zubů z hokeje nedávno, nebo 2 roky zpátky už, ale nedělá, myslím, problém. Nedělá. Dobře, tak si dáme další snídaničku. Jinak tamhle je Pavel Richter, Jirka Hrdina, Arnold Kadlec a Radouse z gólu, který padnul v roce 82 na mistrovství světa. Mně jich je hned líto v kontextu s tou snídaní. Naopak. Tady je teda nějaký polníček, nebo co je to? Tak tohle to kam je... Kam jste pro něj jel? To je úplně specifické. Na louku? Ne, tady je velmi důležitý říct, že tohle to si pěstuju. Tyhle ty 3 lísky, to jsou, ježíš, jak se to jmenuje. To se dává na špagety, ale jsem zapomněl, jak se to jmenuje. Bazalka, no. Bazalka. Tu si pěstuju, pozor, a ta už mě vydržela asi tak 2 měsíce, jí tam mám. Ale ta potřebuje zalejvat hodně. Jo. Smarty, Franta Černík, 3 góly Rusku, to je z toho zápasu v roce 78. Ale tady je něco důležitý. Ale tak, promiňte, počkej, jo. Ale tenhle burger, tak burger k snídaní nemám, ale já jsem den předtím byl v Hard Rock Cafe tady v Praze a oni chtěli, abych se vyfotil u toho burgeru. Něco chtěli prostě, že tam mají nový hermelín burger. Já jsem říkal, dobře, já se vyfotím, ale vy mě dáte na cestu ten burger. A pak mě bylo líto večer, protože už jsem musel odcházet. Tak jsem si ho schoval ráno a dal jsem si ho to. Takže tenhle ten opravdu, to není čerstvý burger, to byl někdy... dělaný, to se bylo v mikrovlnce ohřívaný. No. Ale byl dobrý, byl chutný. A vám je někdy takhle líto potravin? No, já mám rybičky. No, rybičky nemyslím. Ne, když jsem chtěl říct, že když zbyde chleba, že se ho snažím nakrájet a hodit těm rybičkám. No, jako chudák burgřík, počkej do rána, já tě pak spapám.
Ne, ten burger byl vynikající. A byste řekl rybičky, čili občas hrábnete do akvárka a dáte si jako přílohu. Rybičky ne, ty jsou na krásu jenom. No tak dáme si další. Ale já myslím, já už začínám to chápat. Vy si dáte něco k jídlu a tu knížku. A ta knížka to vás tak zaujme, že máme jedno, co jako ne, jíte. To je jiný. Já připravu ještě novej nápoj a on má něco společného s rybama a s myslivostí bude mít, takže to už taková příprava pro lidi na podzim. Ale tady to bylo výborný, to byla... No ještě jste o žádný snídaní neřekl, že by vám nechutnala. Ne, tady ta byla průměrná, ale tahle, byla, jo, nebyla zase tak dobrá. Byla průměrná. Tam jsou normální polotuční mlíko, normální celá cereální vločky, ale tamto, to jsou třešínky od maminky mojí. Tohle? Ano, ale to jsou nakládaný. Takže to je nedávná snídaně, ale mě bylo, já jsem si říkal, teďka už budou, za týden budou už opravdový třešně, tak si ještě dám teďka ty nakládaný. Ještě. Dal jsem nakládaný. Lepší jsou čerství, ale tím, že byly od maminky, jak byly výborný. Mně se to zdá ideálně po snídaní. Tady to je to jezírko, to jsem je u toho jezírka, no. Tam jsou ty ryby, tady nejsou vidět, ale všimněte si, že v té knížce je ryba. Ano. A to je důležitý, že jako... Že jako to je propojený všechno. Že to je propojený, smarty, rybolov, ryby, snídaně, já jezírko. Já to nemám tohle, já chci to snídaní pěknou, dobrou, jako bohatou. Ale ta knížka, to, no ta snídaně nebyla špatná, nebo říkat, že byla jedna z nejlepších, ale byla taky dobrá. Ale to jezírko a ty ryby to, a ten smarty u toho. Na proč jste si neudělal pstruha třeba ráno? Pstruha. To by se hodil k jezírku ještě? Honzo, ten bude tak za měsíc, protože teďka mě dělají spodní jezírko. Až bude hotový, tak tam všechny ty červený kapry nebo nějaký ty japonské, já to nemám rád, ty červený ryby, tak půjdou dolů. A tady do tohohle horního jezírka, kde to všechno fotím, tam půjdou kapříci, líni, pstruzy. Jeseteři, ale ještě to nemám jistý, musím přijít nějaký odborník, protože to jezírko je hodně teplý a nevím, jestli ty pstruzy tam budou moc být. No. Ještě si podíváme jednu snídaní. No. No. Tak tady to je úplně jasný, a tak tady? Tenhle je důležitý říct. Zase začíná novej týden, každý pondělí je vždycky... Tenhle ten stoják babičin jako. Jo, tady to je s čápem samozřejmě, si to nikdo nevidí. Tak promiňte, elektronický kalendář taky používáte? Já vím, proč tam je jenom jeden voříček, já to vím. Jo, ten no tak kdo jiný? Kdo jiný? A proč je tam jenom jeden? Protože je prvního. Ne. Ne, není, ono je 16. Jeden voříček je tam proto, protože naši hráli s někým. A den předtím dali jenom jeden gól. Jo, takhle. Tak jsem říkal, jeden voříšek jako pouze jeden gól, který kluci vstřela střelili. Ale my třeba, když dvakrát prohrajeme, tak vy máte půst. To by mohl být, ale kluci dali v každém zápase, kromě toho, v každém zápase dali góla, takže vždycky tam byl nějaký. Ale zase jsem, tady je ten jak jsem říkal, kalendář. No. Smarty Black, Smarty White, vždycky ten druhý musí být jakoby spouzdálý. Všimněte si, že tam jsou vždycky oba dva, jeden vepředu, druhý víc vzadu. Vždycky na to kouká, takový, to musí být. A teďka a ten čáp, a tam jsou tři kroužky, a kdybyste čet i ten text tomu, tak ty tři kroužky, to už jsem lidem napsal, že to jsou předpokládané zápasy našeho týmu v playoff, ale bohužel hráli jsme jenom ten první. No. Ale ty tři kroužky byly ty dny, kdy jsme měli hrát, a jsem počítal, že to bude čtvrtfinále, semifinále, finále. Dominiku, ale promiňte, tak já si to představuju, že tak dostanu tu kaši s tím jedním voříškem, ten kalendář, tenhle ten starobní, teď tu knížku. Starobní, ten myslivecký kalendář, jaký starobní, jak to mluvíte? Pardon. Tohleto? To měla moje maminka a to používají starý lidi, že jo, tohle. Protože dobře vidějí číslo, můžou si tam něco napsat, mají tam přírodu, nemusí nikam jezdit. Ale já mám elektronický jako přístroje. Máte taky nějaký elektronický přístroj? Jo, mám mobil, ale jsem nechal někde v tom radši pro jistotu. No. Ne, ale já bych si to také dal jeden voříšek, tohle, a nějak bych byl smutný. Tak já nevím, mě to těší, já jsem radost, já jsem rád, že se s těma snídaněma mohu podělit. Dneska třeba mám o tom tady popovídat. No tak dáme ještě jednu. Nestačí už to. No ještě jednu dáme. No. No tak tady to je důležité, no tady to je. To je takový na cestu, rychle, hoď mi tam okurku a já jdu. Mimochodem, ten kluk, co se raduje, to je taky mistr světa z roku 85. No to vypadá, že měl úplně jinou snídaně na té foci. To je Dušan Paše, který bohužel už není dneska mezi námi. No ale... Chlebíček byl výborný. Víte, co je na tom? Ne, tak to je malý rajšátko rozčtvrcený, ale jestli pak pozná někdo, co je na tom chlebu. To jsem zjistil,
To jsem začal jíst asi tak před měsícem poprvé a skoro okolností teďka někdy jsem měl... Já myslel, že to je okurka. Ne, není to okurka. Je to výborný a je to lepší krájet a jíst to takhle v celku, než z toho dělat kašičku. Je to avokádo. Jestli z toho nikdo neměl takhle v celku, je to lepší, než z toho zbytečně dělat kaši. Já na to mám alergii. Ale... Je to výborný. Ale což je dobrá forma i pro vás, že jo? Že máte jako komu to sdělujete představu, takže... No, to byl vlastně i důvod, proč jsme ten blog si spolu založili, že jsme spolu furt komunikovali přes telefon, tak jsme si říkali, že by bylo fajn to možná zveřejnit. To je hrozně zajímavý, no, a nechceme o to tady ochudit. Že by to bylo zajímavý i pro veřejnost, no. Možná. No ne, ale tak je to taky vlastně lepší, než sám psát, je takový divný vždycky trošku. Sám pro všechny, alias pro nikoho, než to takhle si myslím, že to je docela... Jo, je to jednodušší. Nebo nepříjemný pro vás asi, ne? Mm-hmm. Já mám pocit, že to píšu jako pořád kamarádce a myslím, že to je dobrý. No tak rozhodíte se tam taky někdy? Jako, že jedna s druhou nesouhlasíte? To moc ne. My spolu většinou souhlasíme. My se dost podporujeme ve všem. Jo, taky se vám tady krásný. Jo, jo. To asi umíte taky, ne? Ne, já jsem dlouho neviděla. Nám to právě manželé připravují. Vám to připravují manželé? To nevím, jak to by, ale teda mě moc ne. Tak dá, vám to připravuje manžel? Takový snídaničky? Jo, docela jo. No. No, dobrovolně? No, jako víceméně jo, tak jo. Tak jako... Mu nic jiného nezbývá asi, že jo? No tak když potřebuje, abych vstala z postele, tak mi musí udělat snídani. Musí být nějaká motivace, no. Jo, u Bereniky je to většinou jídlo teda. Jo? No. Mně často, no. A u vás? Ty jo, nevím. Čili nestáváte vůbec. Já? Ne, mě teď nemilosrdně budí můj syn, takže já to mám takhle. Takže vstáváte jako maminka. Ten mi ty snídaně moc nedělá zatím. No. Ale chystám se na toho vycepovat trošku. Vycepovat, ano, aby dělal snídaně? Ano. Já jsem to někdy četla, že to je dobrý, když ty děti se tak spolu účastnějí na těch věcech v domácnosti. Pozor, to pak může být týrání dětí. Nebo zaměstnávání dětí. To no, tady tak nefrčí. Tak asi ho nebudu nutit šít mi nějaký oblečení, ale... Nevím. A mě? Ale ty bys ho možná nutila, no. Ne, ale tak... No ne tak, ale vy jste herečky většinou tu profesi... Oni propadnou, jste takový... Propadnou jako jak? Nebo jako, že jako tý profesi, jako. Ale jako já to, jako jak? Jako, že mají hrozně rádi. Že tě nezajímá nic jiného, si myslím, no. Teda. Že... No, tak správně, no. To jste hodná, že to tlumočí. Já to vždycky, když si jedna něco nechápe, tak i to ta druhá. Jo, že ta druhá hodí. My se doplňujeme, jako bezvadně. Ne, tak herečky většinou bývají tou profesí posedy, oni to mají rádi, že jo? Jinak by to nedělali přece. Ale já nechápu, co to znamená. Co? Já nejsem posedná. Jako, že bych jako ráno vstala a třeba bych... Že pro tebe nic jiného jako neexistuje, než hraní. No, jste to, ne, holky, Berenika trošku rozpodělili, hele. Já se ne, tak přijedu na, normálně, přijedu na natáčení, jako oblíknu se do kostýmu, odehraju to a jdu domů, ne, nebo? No, ale potom jsme se jako nebavili. Když jsi v tom kostýmu, tak tomu propadneš právě. Ne, ale že když máte ráno jet do práce, no. Někdy, jako třeba Dominik jezdí, no takže... Protože to je herectví, jste herečky, hrajete někde nebo jedete na zkoušku do divadla, tak jsem myslel, že radostně jdete do té práce. Na to jsem se ptal. Aha, tak to jo. Fakt? Už to chytla. Už to chytla. Fakt, jo, no, říkáte vy a vy jste to chytla taky? Ne, já jsem to chytla hned, ale já jsem herectví nepropadla, ne. Takže moc ne. Ne, takže vy byste ráno klidně to oželila. Jo, já to teď voželuju dost často. Jo. No. A vy taky teda, nebo? Já ne. Ne, vy to máte ráda. Já teď pracuju, prostě, no. Takže zpátky, děvčata. Marika už teda vysvětlila, že ona herectví nepropadla. A vy, Bereniko, teda? Mohli bychom tady stihnout takový dvě až tři otázky. Počkejte. Tak... Znova. No ne, jsou herečky, který tomu zcela propadnou, herci taky, milujou tu profesi, jako kde kdo, to vás rozesmálo? Nevím, no. A já jsem se ptal, jestli vy jste takový... Marika mi zakázala tady mít záchvat smíchu. Ne, já jsem se ptal, jestli jste takovej typ. Marika říká, že ne. No tak ty z toho teda asi propadla, ne? Já nevím.
je možný, že to jako nevím, nebo že to nepoznám? Je to možný, to je možný. Tak to je ono, tak je možný, ten případ. Je možný, že nevíte, jak jste na tom. Jo, tak to je ono. To je možný. Tak to bych řekla, že je docela častý, ne? Jo. A teďka prosím vás, tak vy máte jak starý to miminko? Rok, teď mu byl rok. A Bereniku, vy nemáte svoje dítě, ale staráte se o partnerovo dítě, nebo jak to máte? No, o dvě. Moje občas teda. A o vaše občas? No. Prosím vás. Tak to jsou už takový jako kamarádský prostě povinnosti. Výpomoce. Ale to tak často ne. Aha. A proč se staráte o dítě Mariky? No tak občas, když mi vybouchne chůva, tak jde na řep. Jako, no, tak. Jo. No ne, já myslím, no. Že právě naopak si musíte hlídat, abyste měli taky tu disciplínu trošku s tím psaním, že jo? To my si právě nehlídáme. Bylo... Ne. Ale začali jsme. Včera. Ne, my jsme začali pak jsme, před půl rokem, pak nám vyšla ta kniha, a teď vlastně... Tak jsme trošku zdivočili. Jo. No, trošku nám dělá problém navázat. A jak se to projevuje, to zdivočení? Že nepíšeme. To je projev divokosti takové? No, jakoby jo, protože... No, jo. Nebo našli jste náhradu, ne? Nějakou? Ne. Jako nenašli. Prostě ne. Jenom jako jsme propadli tomu, že nemusíme nic psát. To je docela příjemný. No. No ne, že někdy si řeknete... Tohle se jí svěřím, no ale proč bych se jí svěřovala, když ten její to určitě dělá taky? Protože mi odepíše, já to chápu, úplně tě chápu, stojím při tobě. Jo. No. Jo, čili vy vlastně v tomhle to máte to spojení ještě intenzivnější, protože víte, co ta druhá má doma. Mm-hmm. Jedna o druhý. Mm-hmm. A když někam takhle vyrazíte, jako všichni? Tak většinou přijdeme ráno. Ne, já myslel, jestli... Já jsem říkal všichni, myslel jsem i manželé teda. No, tak i ale... děti, to ne. Ty ne. No a druhá ale, věc, já myslel, jestli tam si třeba ty jejich role nějak rozdělej, jako jeden plánuje cestu, druhý je takovej spíš na to, že řídí auto, nebo já nevím. Nebo taky ne, jsou stej... oni oba prostě ne, plánují cesty to... i řídějí. Jo. To je taková zásada, oni jsou velmi schopní, chytrý a všestranný. Organizačně jako hodně schopný. Mm-hmm, takže oni dělají oba všechno. Všechno, čili vy vlastně vytváříte takovou přirozenou protiváhu, že jste taky dvě. Že my jíme a spíme. Vy dvě. Většinou, no. A v tom jsou taky stejný, jako že vařejí stejně? Mm-hmm. Jo, jo, jo. I ve stejnou hodinu? To asi ne. No, to jsme neskoušeli ještě, ale mohli bychom udělat nějakou reality show ne. Pro dvojčata. Ne, ale a má to nějaký nevýhody? Takhle třeba mít dvojčata jako partnery, dvě kolegyně, přítelkyně, herečky? Ne. Nemá. Mm-mm. Výhody? Mm-mm. Doporučili byste to? Já jo. To rozhodně doporučuji všem. Všem, jo. To je jako a co trojčata, to by mohlo být ještě zábavnější? Tak museli bychom najít nějakou kamarádku, která jakoby, kterou bychom byli ochotní snášet prostě celý náš život po svém boku. Já ale vím, oni no, ale... tady nemají to trojče, takže to asi no, není to úplně trojče. Aktuální. Ale... No právě, kdyby bylo, no. No, kdyby bylo trojče. Bohužel není. A to by vás bavilo, myslíte si, že by to bylo ještě jako kvalitativní? To už je jedno, to je jako u dětí, dvě nebo tři nebo čtyři. To už je jedno. To už je jedno. No dvě a tři je velký rozdíl. Jako co děti? No. Ne, říká se, že jedno jako dobrý a pak dvě, jestli jsou dvě nebo jich je víc, je prej v pohodě. Jako já jsem velký odborník, já mám spoustu dětí, takže... Ale co odborník. Se říká, to já znám. Já jsem oběť některých těch říkaček. Jo. Mějte dvě a brzy po sobě, oni si vyhrajou. Největší lež, jakou jsem kdy slyšel. Si hráli tuškou do lopu. Ale nebo ne teď šťastnej se setrem a se snídaním. Ne, ale tak samozřejmě to proti gustu žádný disputa, to si... Můžeme si to sami teda nějak. To si asi budete moct to vyřešit sami. A druhá věc je, že naopak pro vás by mohl být pak velký problém, kdyby se vám to letos seskupení s těma dvojčatama, manželama, partnerama, jak si rozsypalo, to by bylo těžký. Hledat další dvojčata, to je nemožné. To je blbý, jo. To už by bylo trošku těžší, no. No, teď je dost málo. No, my doufáme, že vydržej. A teď ještě... Dvojčata. Jo? Jo, jo. No a druhá věc je, že vy byste potřebovali dvojčata, ale ještě obě, že jo, takže to...
aby byly dvě... A ve stejnou dobu ještě. A ve stejnou dobu, aby byly dva volní dvojčáci. No. To jako je docela těžké. My máme dost vysoké požadavky. Jo? Mm. No. Prosím krom vás. Toho, že to musí být dvojčata, což už samo o sobě... Sobě je, vytřídí většinu lidí. Docela... Ale namátkou pár těch požadavků, takových vysokých. Tak to vaření, to je, jako ty snídaně a to vaření snídaně, je dost důležitý. No. Aby byli, hlavně ráno, aby vařili, jo? Jo. Nejsem Vojče, nejsem. Prosím vás, to zjistíte až nedopatřením, jako... No, no. Co jsem to chtěla, co... Jo, najíst se. Jo. Jako hlad nemáte? To mně se jako s tím dítětem teď děje spoustu takových jako věcí, které jsem si dřív myslela, že by se mi určitě nestaly, jako třeba nenasnídat se, to se mi dřív absolutně nestalo. Nemohlo stát. Ne, ne, to ne. A teď se mi to stává docela často. Jo, že nemáte vůbec hlad, protože jste tak... No tak zamyslel. Já naposledy, když jsem chystala snídani pro sebe a svoje dítě, tak jsem si strčila prst do mixéru, takže... Takže to nedopadlo úplně nejlíp. Jste si strčila prst no. Do mixéru? No, do mixéru. A vy vaříte takovýhle sofistikovaný věci, ne? Kašičky, no. Jo, kašičky. No. No a oni ale pracují každý jinde, ne? No, plně jako... Taky ne? Ve stejný branži, stejný branži no, dělají každý ale... jinou práci. No. No, ale ve stejný branži. Hmm. Jsou u filmu. Ano. Mhm. Čili jsou pak na jednom filmu? To nejsou. To nejsou? Mhm. To se nestalo, ještě za tu dobu, co se známe, tak se to nestalo. Ne, to se asi, ne, já nevím, asi ne. A vy jste byla první, kdo poznala teda toho svýho partnera a Veronika to ano. Kopírovala. No. A Marika si mě chtěla prostě, Marika já jsem chtěla do rodiny, plán. Tak jsem jako... Marika si mě chtěla vzít, ale to moc nešlo, jakoby, tak napřímo. To vymyslela takhle, no. Takže to udělala trošku takovou... voklikou, ale vlastně to vyšlo docela dobře. Docela teď. Dobře to vyšlo. A jedete pak někdy třeba za rodičema těch kluků, taky manželů? No, no to no. My děláme docela často. Jo? Mm. Tam už je každý jiný, tatínek a maminka? Jo. Myslím. No ne, tak mě napadlo, jestli ještě tam nejsou nějaký dvojčata, pe někdy je ty rodiny. Je tam v té rodině, v té rodině je hodně dvojčat. Jo, hodně dvojčat. No. Prosím vás, a nejsou tam někde, kde to bylo? To bylo u nějaký jaderný elektrárny, bylo hodně dvojčat. Už nevím, která to byla. Tam jsem pak zjistil, že málo který rodině je jednotlivý člověk, jako, ale... No tak v téhle rodině je to dost podobně. Jo. Akorát bez té elektrárny teda. To, jo. Tak nevíme, čím třeba tam bydleli dřív. Ale a kolik je tam dvojčat v rodině? Jako, když tam přijdete, tak jsou dva strejdové stejný třeba? Ne. Dvě tety. Dvě tety dva jsou... bratranci tam jsou. A teď ty jedné sestřenice se narodí. Se budou rodit dvojčata. No, tam je to jako... Tam je to jako tam norma. Tam je to plno. Takže tam přijedete, tam je plno lidí, tam ale se... každý dvakrát vlastně. Takže když to hodně vypijete, nic se neděje. Ne. To je pořád stejný. No. A má to nějaký nevýhody? Takhle třeba mít dvojčata jako partnery dvě. Kolegyně, přítelkyně, herečky? Ne. Nemá. Výhody? Doporučili byste to? Já jo. To rozhodně doporučuji všem. Všem, jo. To je jako a co trojčata? To by mohlo být ještě zábavnější? Tak museli bychom najít nějakou kamarádku, která jakoby, kterou bychom byli ochotní snášet prostě celý náš život po svém boku. Já ale vím, oni no, ale... tady nemají to trojče, takže to asi no, není to aktuální. Ale... No právě, kdyby bylo, no. No, kdyby bylo trojče. Bohužel není. A to by vás bavilo, myslíte si, že by to bylo ještě jako kvalita? To už je jedno, to je jako u dětí, dvě nebo tři nebo čtyři. To už je jedno. To už je jedno. No dvě a tři je velký rozdíl. Jako co děti? No. Ne, říká se, že jedno jako dobrý a pak dvě, jestli jsou dvě nebo jich je víc, je prej v pohodě. Jako já jsem velký odborník, já mám spoustu dětí, takže... Ale co odborník. Se říká, co já znám, já jsem oběť některých těch říkaček. Jo. Mějte dvě a brzy po sobě, oni si vyhrajou. Největší lež, jakou jsem kdy slyšel. Si hráli tuškou do lofa. Já jsem přímo i ve firmě, která ty vábničky vlastně vyrábí. Je to největší firma na světě, takže jsem dvorním babičem téhle firmy, takže já i už jim do toho mluvím, jak teda... Jak vábit? Ne, jak ty vábničky vyrábět, jaký mají třeba to máte co? Dárek pro vás, to třeba je taková speciální vábničko, když to tak ano. Vezmete tady nahoře. Vypadá to jako instalatérská potřeba, ale co jo, to je? Jo, to je trubka na setí vlastně, jo. Když se je oblí, tak je to vlastně vám. Aha, já myslím, tak když vezmete a také zatřepete, tak vidíte, jak jste vlastně už vabič. S tím. Perfektně jako. Bravo, no, dobrý. Máte... To jsou kakny. No, to oni mě tam dole dělají na rybníku. Tak.
To já jsem právě věděl, že já máte. Budu odpovídat já jsem věděl, to. Že máte rybník. Když s váma nebude mluvit manželka, tak budete ven hezky a pokecáte se s nima hezky, takže to je dobrý. Já to ne, taky dělám běžně. To se mnou nemluvá manželka, když jsem na tomhle vyžil. To nevadí, já mám ty kachny. To, tak bych to neviděl. Tímhle s tím, já si dám taky jednu a ukážu vám. Ono to totiž... Počkejte. A je opravdu jak doma. Hele, počkejte, a proč si to dám? Co to je? Tohle, co si dáte, to je rouška. Furt neřvi, dostala si piškoty, tak neřvi, no. A jo! Jo. A, no a... To nám byl čert už nejele. Ovce... Jo! A do talk show už nechoď. No. Můžeš jít na koncert třeba, ale ne do talk show. Tohle se si vlastně dáváte, abyste... Ej, tam odnes. Ne, nechte jí. Řekněte to. Tak tohle se si... Tohle si dám na hlavu. To si chlapi třeba dělají i vlastně ty lopaty z překlišky. A vlastně klosovi se dá dojít úplně ono, blízko, on je skoro slepej. Jde o tu siluetu, jako. Ano, o tu siluetu. Třeba, a ta zvěř, třeba jelen, on je vří, je opravdu agresivní. Ten testosteron je strašně vysoko. A kolikrát no, co kdybych já byl taky vří? No, tak byste si to museli potom vyříkat, že jsem vrý. A tohle to je důležitý, jako aby mě nesvítil. Jako strašně důležitý. Bez toho, jako si myslím, vůbec vábení nebo natáčení nebo tyhle ty věci. Jasně, můj pracovní oděv je hejkal. Já vypadám jak odstřelovač. Jsem vlastně v tom celý schovaný. Protože vlastně ty ruce a ten obličej v tomhle, když máte za sebou zelený, tak to svítí jak baterka. Aha. Jo, takže jste vlastně vidět, takže... ale už pravěcí lidi, to není nic nového, dvakrát kolo nevymyslíš, jo. To je prostě pravěký lidi se mazali hlínou. Já strašně mám málo zpráv z té doby, jako, jako co dělali, ale dobře, tak tomuhle rozumím. A teďko třeba se mluví o těch paších, taky pach. Pach je určitě věc, která taky funguje, ale musí se pořád, on je pach a antipach. Můžete mít vlastně spreje, kterýma se vlastně nasprejujete. A jsem cítit jako jelen? Ne, abyste nebyl cítit vůbec. Vůbec? Protože já to by bylo dobrý doma, ne? No, tak jsem tam jako si dát, jako tohle určitě jako, možná, že bys to dal i jako patentovat, říct jako, hele, tamhle jo, nějakou firmu. Takový neutrál. Jo, tak... Mláčku, jako dneska dobrý, jo. Ne. Ne, čili tím se jako taky je dobrý nastříkat, aby mě necítili. Tak, jo. Ale já si myslím, že to nás to je úplně na rovinu. Docela zbytečná věc, protože pokud máte dobrý vítr a umíte s tím pracovat, což je vlastně úplně základ toho, tak vlastně ta zvěř vás stejně neucítí. Můžete být od té zvěře na 2 metry, jo. A jo, když máte vítr, že když máte blbej vítr, tak si myslím, že i ten spray, když se potom začnete třeba potíte nebo to oblečení, tak to není úplně dokonalý. Já to teda úplně upřímně nepoužívám. Ale dobrý vítr je, že jde od zvířete ano, ke mně. Ano, od zvířete k vám a vlastně ono vás nemůže navětřit. A teďkon, tady jsou vlastně různý druhy vábníček. No. Je to vlastně na ptáky, je to na lišky. Na ptáka, máme tady sovu. Máme sovu a chcete teďkon nebo potom? No, než začnete si, to vysvětlíme a pak si dáme sovu, ona přiletí a tak tady máme třeba vábničky, jako byla tam ta manuální, to jsou vlastně jednoduchý vábničky, to je francouzská vábnička, tam se vlastně napodobuje skřivánek, ale dá se s tím navábit i liška. To napodobí skřivánka? Ano. Ježiš, to je krás. Jo, to chci tohle. Je to vaše. Jo, děkuju. Co je? Tak. No, ale to tak drhne, jako je. A, přesně. Já to mám takový hnusný zvuk nějaký. To už je starší skřivánek, no. To je starší skřivánek. To už je starší, To jsou poslední zpěvy, jo. No tak dobře. Tak, potom tady máme vábničku, která je úplně jednoduchá. To je francouzská taky vábnička. To je křepelka, 5 peněz, známe z pohádky, že jo? Ano. To dáte si do dlaně hezky. Perfektní. Super. Tady, teď jste předvedl strašně důležitou věc, že každý se mě vždycky ptá, jestli teda musí na to mít člověk úplně super hudební sluch, nebo to. Já říkám, že ne, stačí hudební paměť. Pamatovat si vlastně, jak to znělo a jako dá se to naučit. Já zejtra půjdu do lesa a vyčistím ho. Přilákám všechny zvířata a rozejdeme se. Ale... Tak, pak tady máme vábničku, která se dá jako už trošičku toho víc, tak třeba kukačka. Nebo hrdlička zahradní. No to ráno dělají tohle někdy. Tak. No, když ráno teda, tak jako, když teda ráno, já to teda vůbec nemám rád, ale jako rád se s nima povídám, je to fajn, loví se v Itálii, loví se ve Francii, je to strašný zvěrstvo, ale chutnají strašně dobře, je to kos. No ale vy to umíte teda dokonale. Já dostal úplně chuť k jídlu hned.
Takže tam se, já jsem to jednou, byl jsem tam doprovázet v Itálii, tak mi to teda dali, nejdřív jsem se teda zdráhal, vypadalo to hrozně, ale umíte to výborně. Děkuju vám. A teď tady vlastně ukážu takovou, to je taková sranda, se vám bude všem líbit. Slyšeli jste vlastně jelena, jenom když mi ještě dáte, tak vlastně jelen to je majestátní troubení náš, jelen evropský. No a teď přijete do lesa, taky k nám v Čechách, že jo, a uslyšíte tam tohle. Co je to? Jelen sika. To je vlastně introdukovaný druh, který tady je rozšířený. Aha. A ten vlastně takhle píská. To je sika japonský a ten k nám byl vlastně z východu sem dovezený někdy 1870. A ten má takovýhle zvuk, jo. Ten má takovýhle zvuk, takhle píská. Hele, to funguje na všechno. Ono se jí stejská po mně. Ale rozumíte, siku v lese nikdo nemá rád, protože on je strašně agresivní, takže to zase nadává. Jo, proto ona taky no, nadává. Jistě, to by si řeknou. To slyšela siku a hned jí to rozdala nervy. Tak. No ale ještě máte tady, jsem koukal takovýhle zvláštnosti. Máme tady, to jsou trošičku už zvláštnosti. Tady si třeba dáme tohle, ještě si můžu ukázat, byli jste byla tak hodná, tady ještě, ono to vábení zase je i o, jak jsme si ukazovali třeba toho jelena, tak tady máme takový vlastně plastový makety, no. Tactva, to je vlastně holub břivnáč, co to je? Tohle je holub, tohle bude kachna, ne? Správně, no. Kachna. No, jako to jsou lidi, kteří jako na to koukají, jako, ale vy jste no. Znalec. To je, ne, takže pokud jde o kachny, Mí, lehce, lehoučce. Nebuzerujte, já se to učím. No. Tak já vám ukážu trošku hlas. No, proč se přitáhl ty hračky? Tak, protože ty hračky, vlastně my takhle dáme třeba na vodu, jo, takhle se to vlastně dá. Jo, budeme dělat, že jsou takhle na vodě, se, takhle, jo. Takhle se to vlastně dá, jo, takhle se to buď na vodě, nebo se udělá hejno holubů. No. A my se schováme. My dva, no. Tak a teď budeme číhat, jo. A vlastně číháme. Jako, a teď mám růžový nohy, není to divný? To oni mají růžový, normálně od přírody, ale on takhle se hodně placatý. No to oni nepoznají. Asi mu přijel autobus. No, a počkejte, proč jsme je... To, jako, jo, že mu, a proč jsme je tam nalíčili? Komu? Tak, my jsme vlastně tam udělali... dává se hejno, dává se třeba 10 kachen nebo 15 lobů. To je na dravce jako? Ne, to je pro střelce. Jo, to je pro střelce. Tak, a my vlastně tímhle s tím lovíme, protože lovit ptáky je mnohem těžší, než lovit třeba srnce nebo jelena, aha. Protože oni mají zaprvé u holuba hřivnáče za cara Petra Velikýho se směli třeba lovit hřivnáči v Rusku jenom šlechta. A říká se o holubu hřivnáčovi, že vlastně má na každém péru 10 očí. Je to neuvěřitelný. Musíte vlastně brát to, že to nebezpečí pro ně a smrt číhá všude, je střáp, jo, vlastně dravci, takže oni opravdu koukají všude a hlavně mají pobytovou paměť, protože oni třeba, musíte se dobře zamaskovat, protože oni přijítají téměř po každý na stejné místo. A oni si pamatujou, co tam včera bylo nebo nebylo. Je neuvěřitelný. Takže pokud máte nějakou záštitu, tak ji tam nechává. Má Zeman to říká, že má tuhle tu paměť. Jo, má jako pobytovou, jako vždycky si pamatuje, říká, má, pak ten článek nenašli nikdy, ale on říká, že má tuhle tu paměť. Tak zapomněl, kam si to zahrabal. No. Tak a tady máme vlastně holuba hřivnáče, to je hlas holuba hřivnáče. A my teda takhle nalíčíme ptáky. Tak a budeme jdem se schovat. Jdem se schovat. A budeme teď vlastně dělat ještě hlasy, takže tam jsou dva vjemy. Jo, slyší to, a vidí je to. Tam. No, tak se tam řekne, hele, jsou tam kamarádi a my jsme teda tak... Tak tam přiletí. Tak tam přiletí a my můžeme lovit. Boom. Protože boom teda, jako mimochodem, jako zvěřina jako taková, jo, je to vynikající, je to lepší než anabolický kuře, který za měsíc vyroste a my to jíme potom, velice zdraví věci, takže já se snažím třeba, my doma jíme téměř jenom zvěřinu. Takže já se snažím... Tak ono vy taky furt vábíte, že jo. No. Takže to ano. Takže je to zdraví. A nechodí vám zvěřina sama k baráku někdy? No, to spíš, když si tam tu zvěřinu zapomenete a ono to chytne trošku, tak ona zase odchází. Odchází sama. Tak. No a tohle? Jo, to dělaj, no. A my tam dáme takhle hodně, on to slyší, přiletí prázdno a jdeme domů. A jdeme domů, tak je to tak. Ano, takže takhle se... No tak, z těch sov, než si ukážeme sovy, tak jsou i hlasy sov různý. Já mám to tady, jsou to takový mladý jsou tady, sovy, jsou to. Tak ukážeme si tři, jenom v rychlosti. Připravte sovy! Naše nejmenší sovička, to je kulíšek nejmenší, takovýhle špunt, ten vlastně dělá takhle. Takže to byl puštík obecný. No, a počkejte, ještě mě řekněte, když vy takhle vábíte, tak on jako přiletí? Ten... Ano, on přiletí, stane se na 2-3 metry, když jste dobře schovaný, tak si může zavěsit, nebo sednout si, my říkáme zavěsit. No hele, a teď já bych měl třeba na hlavě tak, tohle. Ano. Dělal bych, že jsem taky sova. Ano. A tou hlavou, důležitý. Hlavou, tak. Ale,
A na čepejřím se a čapnují jako, nebo? To bych čapnout, nevím, jestli byste to zvládl, ale jako možná, že by se to dalo. Jsou dobrodruzi, který jako se schovají do bahna a leží tam, kde jsou prasata divoký a dokážou chytit to prase opravdu za to. Leží a cítí, že tak, to jsou, ale to jsou takový ty umělci přežití, jo? Ale dá se jako k té zvěři hodně blízko. Já mám záběry třeba co se týče srnců nebo tohle, tak třeba na 2 metry nebo takhle, jak se ke kameře, tak ta zvěř dojde. Jo? Dojde. Tak není naštvaná, když zjistí, že jste to vy? No jasně, tak si říkám, tam čekal, že jo, pěknou srnku, že jo, je tam nějaký starý opelichanej ten, jo, v tom. Petr, jo,